Tak jo, takže já bych prosím začal. Ještě jednou dobrý večer ode mě s přednáškou, kterou jsem nazval Veganství prakticky. Teďka odlídneme od nějakých filozofických a etických otázek a budeme se věnovat spíše než veganství, tak rostlinné stravě, jakkoliv na konci. Pokud to stihnu, tak mám i takový blok, co kromě té stravy udělat dál. Nicméně, ta přednáška, řeknu, o čem bude, abyste ještě měli čas nenápadně utíct, pokud by to nebylo to, co čekáte, se bude věnovat výživové stránce rostlinní stravy, tomu, jak si poskládat rostlinnou stravu tak, aby vám fungovala dobře za 5, za 10, za 15, za 50 let. A vypíchnu tam určitý typický problémy, který vyplývají, ať už který vidím u lidí, který se mě třeba ptají o radu, nebo který vyplývají z nějakých výzkumů. Jmenuji se Pavel Houdek, to už jsem říkal. Ta přednáška je takovým rozšířením nebo vyústěním e-booku, který jsem vydal, který se jmenuje Veganství prakticky a který si můžete samozřejmě zadarmo stáhnout na mých stránkách veganka.cz. Tam zároveň najdete úplně celou širokou škálu dalších zdrojů, článků, právě i o etice, o podmínkách zvířat, o všem, co s veganstvím souvisí. Jsem spoluzakladatelem organizace Vegan Sport Club, to je ten druhý odkaz, která, jak už tady zaznělo, propojuje veganství a sport. Budeme tady za týden v neděli se představovat i ve formě nějaké exibice, budeme říkat víc, co děláme, takže to, pokud vás zajímá, tak doražte za týden. Mimochodem, jeden ze způsobů, jakým nebo jedna z organizací, ke kterým se můžete přidat a rozvíjet v tom nějaké aktivity. Ačkoliv je teda v názvu sport, tak děláme i jiné věci, brigády, kdy pracujeme pro zvířata a tak dále. Vegazin.cz je online časopis, jehož jsem redaktor, dá se stáhnout zadarmo na těchto stránkách, už vyšlo 9 čísel, tak taky doporučuju. A tady dole, to jsou mý sociální sítě, tak na konci budou taky, tak pak vytáhnete všichni telefony a nadpakáte si je tam. A teďka už k té přednášce. Kdo jsem a proč tady budu mluvit? Veganem na rostlinní stravě jsem od roku 2000, takže za chviličku, za pár měsíců to bude přesně 18 let. Za tu dobu, nebo celou tu dobu aktivně sportuju, dělal jsem různý sporty, byla doba, kdy jsem měl třífázové tréninky a v tu dobu jsem pracoval jako kurýr na kole v Praze. To znamená, že ten můj den vypadal tak, že jsem ráno vstal, šel jsem na trénink, tehdy jsem dělal a vlastně dodneska dělám bojové sporty. Pak jsem sedl na kolo, vyjezdil jsem půlku směny po Praze na kole, na silničce bez převodu, bez přehazovačky. Jsem byl jediný kurýr v Praze, který takhle jezdil a dodneška tak nikdo nejezdí. A oni vědí proč, ale mě to bavilo. Odjezdil jsem nějakých 40-50 km tu jednu směnu. Měl jsem na druhý trénink, dal jsem si oběd, šel jsem do práce, odjezdil jsem druhou směnu, 40-50 km, jel jsem na trénink a šel jsem domů. A i takovýhle tréninkové zatížení nebylo na rostlinní stravě problém. V podstatě trénuju do dneška, mám nějakých třeba 6-7 tréninků týdně a i se tam najdou nějaké sportovní výsledky. Minulý měsíc to bylo, co jsem skončil druhý na mezinárodním šampionátu v jiu-jitsu v Německu. Takže tím chci říct, že ta přednáška je vlastně vyústěním nebo takovým shrnutím a podělením se o mý zkušenosti, který jsem za těch 18 let nazbíral. Není to nějaký výtah z knížek nebo z čehokoliv. Jsou to věci, které já jsem na sobě prakticky vyzkoušel. Protože jsem takovej, že zkouším všechno. Když se ke mně dostane něco novýho, nějaký trend, keto dieta, že jo, v posledních letech, přerušovaný půsty obecně, cokoliv, tak já to vždycky na sobě zkouším. Docela podrobně na normálního člověka, ne podrobně třeba na lékaře, ale si monitoruju svůj zdravotní stav, svoje hladiny různých prvků, váhu a tak dále. A jsem stoupencem toho, nebo věřím tomu, že když vyzkouším jakoukoliv blbost na 3 měsíce, takže to přežiju. Takže teda na tři měsíce. Takže ledas, co z těch věcí, které jsem na první pohled považoval za blbost, tak jsem je prostě ty 3 týdny zkoušel a viděl jsem výsledky. Jak říkám, všechno je vyzkoušené na mě, ale protože každý funguje jinak, tak samozřejmě i studuju odbornou literaturu před
Nemám 18 let, když jsem začínal s veganstvím, tak v podstatě mi nezbylo nic jiného, než to začít studovat. Protože takovýhle události, přednášky nebo něco, to bylo science fiction, to neexistovalo. Já jsem žádného vegana neznal, když jsem jednoho znal, bydlel prostě 300 km daleko ode mě. Recepty jsme si od sebe opisovali normálně tuškou do sešitku, protože nějaký knížky nebyly, internet byl v plenkách, že jo, vytáčený připojení a tak dále, a měl ho málo kdo. Takhle to chodilo, takže mě nic jiného nezbylo v podstatě, pokud jsem to chtěl dělat dobře, než se na to stát nějakým specialistou. A to mi vydrželo celou dobu, do dneška studuju, čtu, takže kromě toho, že to jsou teda mý zkušenosti za 18 let, tak jsou zatím desítky přečtených knížek, stovky odborných článků, stovky studií a tak dále. Tolik jenom k tomu, kde jsem vzal tu drzost, že se tady před vás postavím a budu vám něco říkat. A teď už pojďme dál. Já se nejdřív zeptám. Zvedněte mi ruku, prosím vás, kdo už je tady, kdo je tady vegan aspoň třeba od nového roku, ne od včera. Od nového roku jako letos. OK, půlka, super. Ptám se proto, jak moc se mám věnovat těm bodům na začátku, protože to mám rozdělený na to, jak přejít na veganství, nějaký takový obecný rady, typy, co jsem pozbíral, zase od sebe, od lidí, který jsem třeba radil. A potom mám už to rozložení stravy, což je můj takový koncept, ne nějak revoluční, ono to používá kde kdo, taková velká pětka, pět pravidel, o kterých jsem přesvědčen, že když je budete dodržovat, tak vám ta strava bude fungovat. Pět jednoduchých věcí. Ale mám to trošku rozpitvaný, abyste mi věřili, tak na jakém základě to stojí. Jak přejít na veganství? První věc, veganství podle mě nelze pojmout jako dietu, už v žádném případě jako nějakou redukční dietu. Protože pokud to vezmete jako dietu, tohle nesmím, vynechám tohle, vynechám tohle, vynechám tohle, tak to není dlouhodobě udržitelný. Rozhodně ne. Protože skončíte přesně jako ty, kteří jedí knedlíky se zelím, že jo, a vynechají to maso. Nebudete mít dostatek živin, o kterých se budeme bavit dále, a hlavně vás to nebude bavit, protože si budete něco odpírat. Mnohem lepší přístup je objevovat nové potraviny, objevovat nové jídla, ať už, jak tady zaznělo předtím, z těch supermarketů ty různé náhražky může být, ale i třeba nový kuchyně, indická, thajská a tak dále, na světě spousta kuchyní, kterýma se dá inspirovat, který jde ochutnat a který jsou přirozeně nebo z větší části veganský nebo rostlinný. Přidávejte nové potraviny, přidávejte nové jídla a vlastně vytlačujte to, co tam nechcete, ty živočišní potraviny, pomalu nebo rychle pryč. Ale nedělejte to tak, že si budete odřezávat. Častý dotaz, který dostávám. Chci přejít na veganství, mám se nejdřív stát vegetariánem, vegetariánkou, nebo to mám udělat rovnou. Teď za celou tu přednášku jedinkrát jsem v takové situaci, že vám budu radit něco, co jsem sám neudělal. Protože já jsem nejdřív byl vegetarián. Ačkoliv jsem od začátku věděl, že se chci stát veganem, tak jsem si to prostě před těma, a to bylo díl, to bylo, nebylo 18, to bylo nějaký 21 nebo 20 let, netroufl v té době. Můžu se vymlouvat na to, že nebyly takové zdroje, že nebyla taková podpora a tak dále a tak dále. Nebo to prostě bylo tak, že jsem měl strach, nebo jsem byl jiný, to je jedno. Každopádně dneska si myslím, že s tou úrovní dostupnosti potravin, informačních zdrojů, podpory, které můžete mít ve svém okolí, není žádný problém přejít na veganství. A znám spoustu lidí, kteří to takhle udělali. A žádný problém s tím neměli, že často uslyšíte od lidí, no ono je lepší postupně, protože tělo si na to musí zvyknout a tak dále, není to pravda. Je to udělat i rovnou, takže ku podivu vám doporučím, pokud se mi zeptáte, udělejte to rovnou. Ale, jak říkám, je to taková trošičku pokrytecká rada ode mě, protože já jsem to sám tak neudělal a trvalo mi to docela dlouho. S tím souvisí postupně nebo najednou. Mám to dělat postupně, vynechávat maso v pondělí, pak v úterý, že jo, a tak dále, maso přejít pomalu nebo rychle. Na tohle není podle mě univerzální rada. To musíte vidět vy, co je pro vás nejlepší. Já to často přirovnávám k tomu, když přestáváte kouřit. Někdo je takový, že si udělá plán, rozepíše si to prostě od pondělí jenom 20 cigaret, další týden 10, pak 5 a pak s ním seknu. A na někoho tohle vůbec nebude platit, protože udělá 10, 5 a pak zase začne 10. Někdo je takový, že vezme tu nedokouřenou krabičku nebo ještě tu nedokouřenou cigaretu, hodí to do koše a už nikdy kouřit nebude. Takže tohle strašně záleží, jaký jste
v uvozovkách střelci. Jestli to tam prostě střelíte rovnou od zítřka, a nebo máte takovou náturu, že potřebujete ten plán a naplánujete si to. A nebo budete jak Rimmer v červeném trpaslíkovi, že si to budete plánovat a nakonec vám zbyne, že to uděláte najednou stejně. Ale to se musíte znát. Dvě věci, které spolu souvisejí. Plánovat a krabičkovat. Pokud do toho skočíte, ať už najednou nebo pomalu, tak vám nezbyde pořád, i přes to všechno, jak se tady plácáme po zádech, že v každém supermarketu je tofu a veganský sýr a v 30 veganských restaurací v Praze nebo kolik, přes to budete potřeba plánovat. Ono to není nic moc obtížného, naštěstí většina z nás má nějaký pravidelný režim a pohybuje se na předem předvídatelných místech, ne každý. Ale většina lidí to tak má. Takže si zjistíte, OK, chodím ráno do školy, v okolí mý školy není možnost se najíst, pak jedu na trénink, po cestě vlastně taky nic není, no tak buď to budete hlady a to vás přestane za týden bavit a budete obvinovat veganství, že se necítíte dobře, anebo si to naplánujete a začnete krabičkovat. To je podle mě jediná investice, kterou by měl začínající vegan udělat, zajít někde do obchodu a koupit si takový ty krabičky, oni tomu říkají klip, nebo jak, takový ty zaklapávací, plastový. No, zavařovačka taky poslouží, to víš, jo, to je v hodě. Prostě proto, že si uděláte jídlo, dáte si do té krabičky a můžete ho hodit do kabelky, do batohu, kamkoliv, máte ho tam celý den, ono to je víceméně, nebo je to vodotěsný a víceméně vzduchotěsný, takže vám to tam vydrží. No a pak, když potřebujete se najíst, tak si to vyndáte a sníte to. Je to fakt skvělá věc a je to investice v řádu 10 korun. To plánování je totiž zásadní věc, pokud chodíte třeba do školy a máte tam menzu, která vaří vegansky, máte vyřešeno. Pokud chodíte do práce, pracujete někde na periferii a je tam jedna restaurace, která má meníčka za 69, ale samozřejmě jako k rostlinní stravě to má fakt hodně daleko, tak vám nezbyde, než si ty jídla připravovat. A když si to dobře naplánujete, tak to fakt není problém. Dá se to udělat tak, že v neděli nebo v který den o víkendu, to je jedno, typicky, že v neděli, věnujete hodinu přípravy jídla na celý týden a připravíte si to tak, že pak už jenom každý den krabičkujete a máte do pátka co jíst. Uděláte si v neděli kotel nějakých luštěnin, cizrnu třeba, a máte 5 jídel. Máte na pondělí cizrnu na paprice, v úterý si z toho můžete udělat humus, ve středu falafel, ve čtvrtek pomazánku a tak dále. A vlastně uvaříte toho kotel najednou, hodíte to do lednice, pak už to každý den jenom prostě během 10-15 minut zpracujete. K tomu si uděláte třeba nějakou rýži nebo něco, nakrájíte zeleninu a je to. Ale bez plánu to nepůjde. Takže na neštěstí i dneska je potřeba se nad tím trošku zamýšlet. Tak, asi nejdůležitější bod nakonec. Když začínáte s veganstvím a nedej bože uděláte tu chybu, že se přidáte do nějakých veganských skupin na Facebooku nebo do nějakých diskuzních skupin jinde, tak první věc, když se tam ještě uděláte druhou chybu, odvážíte se na něco zeptat, tak zjistíte spoustu jako s tím nesouvisejících věcí. Tak se zeptáte, jo, teď mi něco napadá, jaký se vám koupit protein? Tak se dozvíte, že jak to jíte, dozvíte se, že byste neměli používat hormonální antikoncepci, že byste měli chodit v botách, v minimalistických botách nebo bez bot, nosit konopné oblečení, dávat krystaly do vody nebo pít rovnou destilovanou vodu a rozhodně nejíst soju, ale nedozvíte se nic o tom proteinu. Vážně. Veganství je na vzestupu, na tom se asi shodneme. Bohužel přitahuje strašnou spoustu lidí, který si k tomu snaží navázat nějakou svoji agendu. Ať už motivovaný finančně, ať už motivovaný ideologicky nebo nějakou prostě duševní nemocí, si k tomu přidávají ledacos. A teďka vám přeska se začnete rozvídat. Nejsi žádný vegán, když jíš soju. Nejsi žádný vegán, když jíš palmový olej. Nejsi žádný vegán, když necvičíš jogu a tak dále a tak dále. Když vůbec potřebuješ jíst, protože stačí přece jako nejíst a tak dále. Já neříkám, že ani jedna z těch věcí nemá význam jí nějakým způsobem řešit, třeba ten palmový olej, třeba tu soju a tak dále. Co říkám je, že
berte všechno s velkou rezervou, obzvláště všechno na Facebooku a obzvláště ve veganských skupinách s velkou rezervou. Neposlouchejte kazatele, ani to, i to, co říkám já, si třeba ze začátku aspoň ověřujte. Způsob, jakým jsem se s tímhle vyrovnal já. Našel jsem si fakt pár lidí, jednotlivců, který třeba ze začátku jsem si ty informace nějakým způsobem ověřoval a kterým věřím. A teďka už nemusím trávit čas tím, že každý jejich článek, knížku, něco, video nějakým složitým způsobem ověřuju, ale vím, tenhle člověk je pro mě důvěryhodný a tomu věřím. A jiný ty kazatele prostě neřeším, protože jinak by se z toho člověk zbláznil. Tak. To bylo na začátek. A teď už teda to high five. 5 pravidel, který, když budete dodržovat, tak jsem přesvědčený o tom, že budete prospívat na veganské stravě dneska, zítra, za měsíc, za rok, za 10 let, za 50 let. Bez ohledu na to, v jaký jste životní fázi, jak jste aktivní, pokud jste sportovci, pokud čekáte dítě, pokud máte malé dítě, pokud jste starší, je to jedno. 5 jednoduchých pravidel. A proč k tomuhle došlo? A proč já mám vůbec tuhle přednášku a proč jsem vůbec vymyslel tady to high five? My, myšleno těch pár lidí, kteří se tady věnují nějaký osvětě ohledně rostlinní stravy, jsme hodně podlehli tomu tlaku zvenku a stali jsme se v podstatě takovýma výživovými odborníkama, hodně. Protože jsme dostávali ty otázky, které byly často jako rýpavý a tak dále, co tohle a co bílkoviny a aminokyselinový spektrum a zinek a tak dále a tak dále a tak dále. A my jsme na to chtěli umět odpovědět, takže jsme se vzdělávali a dneska ty naše znalosti jsou na takový úrovni, že odpovíme na všecko. Jenomže, když pak odpovídáme, tak je to pro laika vlastně docela složitý jako povídání. A možná víte, že já jsem na ten svůj YouTube kanál už před rokem, v lednu, točil takovou sérii, jak přejít na veganství. Byl to jeden měsíc, že jsem každý den točil video o nějakém tématu. A vlastně, když jsem to dotočil, ten 31. ledna, tak by to mě někdo napsal do komentů. Ty pořád tvrdí, že rostlinná strava veganství je jednoduchý, ale teď jsem o tom natočil 30 videí, každý má 8 minut, takže to je 5 hodin materiálu. Já jsem si řekl, no jo. Jenomže já v každém tom videu trávím 7,5 minuty vysvětlováním, proč to tak je, a pak během těch 30 vteřin řeknu teda, jak to máš jako dělat. Těch 7,5 minuty, když mi důvěřuješ, tak nepotřebuješ vědět. A proto jsem udělal poslední video, pak jsem natočil ještě nějaký další, já myslím 32., který se jmenuje Rostlinná výživa v 10 minutách. A v podstatě to je tohle, akorát jsem tomu pak učesal, jsem tomu tu pěknou podobu, že to je teda ta velká pětka, protože to zní dobře a vypadá to dobře. Neplánoval jsem to, neměl jsem to připravený, prostě jsem si stoupnul v tom videu, zapnul stopky a říkám v podstatě tohle. Za 8,5 minuty jsem schopný předat všechno, co když budete držet, tak vám to prostě stačí a nepotřebujete vědět ty věci proč. Ale lidi to mají rádi vědět proč, to pozadí, tak to vám taky řeknu. Velká pětka. Za prvý. Dostatečný kalorický příjem. Jo, zajímavý je, že z té velké pětky 2 body vůbec nesouvisí s veganstvím, ale jenom nebo vůbec trošku. Dostatečný kalorický příjem, to je obecný pravidlo, který platí prostě pro jakýkoliv stravování. Většinou mají lidi opačný problém, že jo? Než že by měli jako menší kalorický příjem, ale u veganů to tak nemusí být, já vysvětlím proč. Veganská strava má totiž, nebo rostlinná strava, má totiž menší kalorickou hustotu. Čiliže když sníte stejný objem jídla, nějakého průměrného klasické stravy s velkým podílem živočišných potravin a nějaký průměrný klasický veganský jídlo, stejně na objem nebo na gramáž, tak do sebe dostanete v té rostlinné podobě méně kalorií. Samozřejmě víme, že nic jako průměrného neexistuje, nicméně zhruba ten rozdíl je nějakých třeba 10-20% podle toho, jak jíte. Takže pokud jste zvyklí nějak jíst, a budete jíst stejně po přechodu na rostlinnou stravu, tak vám hrozí, že nebudete mít dostatečný kalorický příjem. Proto to tady je. Řešení je v celku jednoduchý. Buď to zvětšíte porce o něco, což je takový, že se to blbě odhaduje, jak mám zvětšit porce, tak si dám prostě o dvě lžíce víc, to moc ani, že ho nepoznám. A nebo přidejte jedno jídlo denně navíc. Nějakou svačinku zařaďte. Bohatě to bude stačit.
Pokud by měl někdo otazník nad tím, co to je dostatečný kalorický příjem, jaký teda kolik kalorií potřebuje, když tomu věnujete 10 minut, dá se to spočítat absolutně jednoduše, vlezete na nějaký web typu kalorické tabulky nebo něco podobného. Na konci pak zmíním, nebo to můžu říct rovnou, kalorický tabulky.cz anebo anglický kronometr, který je v řadě věcí podrobnější, ale zase si tam spoustu věcí musíte dodat, protože tam nejsou české potraviny, i když já už jsem tam jako používám, už jsem tam toho spoustu nasypal a další lidi. Každopádně vlezete na tady ten online kalkulátor, jsou to jabky do mobilu, a dáte tam o sobě pár údajů. Výšku, váhu, věk, pohlaví a stupeň aktivity. Ono vás to tam navede, jestli jste spíš sedaví, jestli jste méně sedaví a tak dále. Tam je asi 5 stupňů. Z tyhle informace všechny ovlivňují vaše kalorické potřeby. To, kolik kalorií spotřebujete jenom na to, abyste fungovali, takzvaný bazální metabolismus, aby vám bylo srdce, dýchali jste a tak dále. Plus je k tomu ta aktivita, jak jste aktivní. A ono vám to nahrubo spočítá váš kalorický příjem. Takže vám vyjde 2000 kilokalorií, v mém případě třeba 3800 kilokalorií, protože mám nesedavý zaměstnání a každý den mám trénink. No a pak uděláte to, že si to stáhnete do mobilu jako apku a třeba 3 dny si tam sypete všechno, co jíte. Takže tam napíšete gramáž, kolik jste toho snědli. Je to trošku pruda, protože ty 3 dny vypadáte pro okolí jako magor nebo jako kulturista. Páčuje, taháte váhu a všechno si vážíte. Nebo přijdete do toho bufetu, kde to je na váhu a teď kam jdete, navážíte si rejži, aby vám řekli, kolik to je, že jo, a pak si jdete přidat prostě něco jiného, abyste si to tam mohli rozepsat, ale 3 dny se to dá vydržet. Nazibete to tam, ono vám to spočítá, kolik kalorií denně přijmete a pak už to je záležitost prostého rozdílu. Když přijmete víc, než vydáte, tak máte dostatečný kalorický příjem, něco na to. V opačném případě potřebujete jíst víc, optimální je, když to máte samozřejmě plus minus srovnaný. Ono to nikdy nespočítá přesně na kalorii, ani na 10 kalorií, ani na 100 kalorií, protože každý jsme trošku jiný, ale zas tak moc se to liší nebude. Pro základní obrázek, pro člověka, který to potřebuje, to bohatě postačí. Takže prostě dostatečný kalorický příjem, jíst dost. Druhý pravidlo, pestrá strava. To je krásný, to vám řekne každý. A teďka bychom tak jako na sebe mohli pokývat, mrknout, jo, pestrá strava. A jdeme dál, třetí pravidlo. No, tak to ne. Protože pestrá strava může znamenat cokoliv, takže se bojáme na to, jak to vypadá přesně. A vypadá to takhle. To je něco jako veganská výživová pyramida, vidíte, že je obráceně. Jo? Protože je to napsaný od zhora dolů od toho nejdůležitějšího. Mě to vždycky jako štvalo na těch pyramidách, že ve spodu je to nejdůležitější, ale to je vlastně od spodu a my jsme zvyklí stíst ze zhora. No tak jsem to inovoval, teď jsem zajímavý tím, že mám prostě obrácenou pyramidu, která stojí na špičce. Ovoce a zelenina na prvním místě. Teďka budu říkat orientačně nějaký hodnoty. Prosím vás, ty hodnoty, které orientačně říkám, jsou pro mě. Pro 90-kilovýho chlapa, který nemá sedavý zaměstnání a cvičí. Takže pokud jste žena a máte prostě 45 kilo, tak si to adekvátně snižte. No, ať vás nevyděsím, je to pro mě. Ovoce a zelenina. Minimálně 600 gramů klidně kilo za den. S tím, že maličko víc by mělo být zeleniny než ovoce, a větší část toho, větší polovina, to víme, že neexistuje, bacha, poloviny jsou stejný, takže větší část by měla být v syrový podobě. Tak, a v tomhle bodě přednášky se mi většinou stává, že jako lidi koukají a říkají si, no tak to určitě, jako jo, půl kila, 600 gramů kilo zeleniny si upad. On to není nic těžkýho. Když si půjdete do supermarketu a dáte si tam na váhu hrušku, mrkev a něco, ať se rozšoupneme z Řecka v okurku, tak to bude mít ke kilu. A to není věc, to není prostě množství, který byste za den nesnědli úplně bez problému. Mám tady zvláštní závorku, zdůraznění, tmavá listová zelenina je věc, která by měla být na talíři každý den.
Já osobně to dělám tak, že víceméně po každý, téměř každý den k večeři mám salát. Jako salát, to, jak se všichni snějou, že jedí vegan jenom salát, tak to mám k večeři každý den. A základ je vždycky tmavá listová zelenina. Má velký benefity a o tom ještě budu mluvit v průběhu té přednášky. A jinak ovoce a zeleninu, prosím vás, je optimální střídat. Teďka v zimním období to je samozřejmě těžší, pokud se třeba chcete vyhýbat exotickému ovoci, ale není to nemožný. Pěkná pomůcka, která je pro děti školou povinný v Anglii, myslím, tam jsem to ukradl, je, že bychom měli jíst ovoce a zeleninu všech barev duhy. To je fakt krásná pomůcka, protože ty barvy, když to tam vidíte, tak je jednoduchý to vybírat. Nemělo by to, prosím vás, tím nemyslím každý den, ale třeba v rámci týdne by se tam měli prostřídat. Ne, abyste teďka, že jo, jedli každý den tu mrkev, hrušku a co jsem to říkal, okurku. No? Je to potřeba střídat logicky. To je základ. Každý den by na talíři, to znamená jedno jídlo, mělo obsahovat luštěniny. Tam je široký výběr, zase je dobrý to střídat. To můžou být fazole, kterých samotných koupíte i tady v Čechách 20 druhů v bezobalovém obchodě, že jo? Může to být čočka, zase spousty druhů, může to být cizrna, jakákoliv luštěnina vás napadne. Druhý patro. Obiloviny zase. Každý den by se měly objevit, nemusí být obiloviny, většinou člověka napadne pečivo. Pokud pečivo, nejsem úplně odpůrcem toho, ale nějaký celozrný optimálně kváskový je super. Ale nemusí to být. Nemusí to být pečivo, může to být vařený obiloviny, my jsme na to hodně zapomněli. Může to být pohanka vařená třeba a tak dál. Ořechy a semena. Zase každý den. U mě, zase si to adekvátně snižte, u mě klidně 100 gramů, 50 gramů ořechů, 50 gramů semínek. Za sebe z nějakých ekologických ohledů i vlastně ze všech jiných preferuju nějakou lokální produkci. To znamená ořechy, to můžou být lašáky, že jo, to můžou být lískáče, semínka, to může být mák, který se dá bez problému koupit český. Může to být konopný semínko, který už se ne tak český zas dá koupit, ale s velkýma problémama, protože je tady většinou čínský. Může to být slunečnicový semínka a tak dále. Pod tím jsou tuky, oni s tím souvisejí ty ořechy, ale tuky, to může být třeba avokádo, to můžou být oleje. O olejích ještě myslím bude řeč, páč se to určitě na konci někdo zeptá. A pak tam mám vodu. Důležitý nezapomínat pít, ale to zase není jako veganská záležitost, čo? Pít musí každý. Takže takhle by měla vypadat pestrá strava, jednoduchý. Má to 1, 2, 3, 4, 5 částí a vodu. Když tohle budete dodržovat, tohle se objeví ve vašem jídelníčku každý den, nemůžete mít s pestrostí stravy problém. Tak. Teď ta prostřední část, nejdelší, vitamíny a minerály. A to, na co by si měl člověk, který je na rostlinné stravě a chce na ní dlouhodobě prospívat, dávat pozor. Jsou tam věci, které jste všichni slyšeli, ale jsou tam i věci, které slyšel málo kdo, protože málo kdo říká. Tak, železo. Ještě, když se podíváte na ty slajdy, tak je tady vždycky takový bla, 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 bla. A tady je to konkrétně, co si z toho máte odníst, jo? Co dělá dole. To blablabla je jenom proto, abyste věřili, že jsem si to nemyslel. Proč je železo problém? V rostlinách je železo, kterému se říká nehemový, rostlinný železo, a jeho střebatelnost je zhruba procento až 20%. Zhruba. Zase to je nějaký průměr a taky je docela problematický, jakým způsobem se to testuje. Živočišního železa střebatelnost 15 až 35%. I přesto, že to jsou průměrné hodnoty, tak vidíte, je prostě střebatelnost rostlinného železa je nižší. Řešení je vyšší příjem potravin bohatých na železo. Ku podivu, tohle není problém. Ve veganské stravě nějaký typický průměrný je železa dostatek. My tomu můžeme pomoct ještě tím, že tam přidáme, když jíme ty potraviny bohaté na železo, tak tomu přidáme nějakou potravinu bohatou na vitamin C, což je typicky třeba paprika. Zdroje železa v rostlinné stravě. Tohle je konkrétně z mý. Já jsem rozbíl si jídelníček před nějakou přednáškou svůj vlastní a tady to z toho vylezlo z toho kronometru. Žitnej chleba, luštěniny, vidíte, proč jsou tam luštěniny, na druhém místě cizrna, fazole.
můžou to i houby. Dobrý zdroj jsou sušený meruňky, nebo čerství samozřejmě, ale sušený meruňky, rozinky a některé ořechy. V rámečku zarámovaný, co dělat teda? Jíst vitamin K k jídlu bohatýmu na železo a to jídlo bohatý na železo aspoň ve dvou jídlech denně, aspoň dvakrát. A nebudete mít problém. Obecně nedostatek železa na veganský stravě nebývá problém. Je to zařazený na začátek, protože se toho lidi hodně bojí a je to takový typický argument. Co bývá na veganský stravě problém? Je vápník. Vápník je podle mě věc, o který bychom z výživových hlediska jako vegani měli mluvit úplně nejvíc. Ne o nějaký B12, proteinech a čemkoliv, ale vápník. Může být velký problém. Nicméně, tady je graf. Co ovlivňuje rovnováhu vápníku v těle? To modrý, jak vidíte, je vylučování. To červený, o něco menší, je střebávání. A tedy tady nejmenší kousek, kromě toho, co jsou ostatní faktory, to žlutý je příjem. Takže logicky má význam se zaměřit primárně na vylučování a primárně na střebávání. Tak, vylučování, přes 50% to dělá rovnováhy vápníku v těle. Vám udělá nadbytek kávy a nadbytek sodíku, čili že pití kafe a solení. No, dva český problémy. A přílišný nadbytek bílkovin. To se většinou nestane, pokud fakt neděláte nějaký silový sport a neberete doplňky, jak se vám to nestane. Takže káva, sodík, pryč. Střebávání 15% udělá dostatek vitamínu D, o tom bude řeč. A příjem po celý den, to znamená ne jedno jídlo bohatý na vápník a konec, ale jídlo po celý den. Já počkám, až si to vyfotíš, pak to všem přepnu. Dobrý. Problém. Ve stravě je typicky nízký příjem vápníku, k tomu hůř vstřebatelného. Protože rostliny obsahují většinou antinutriční látky, které zabraňují vstřebávání vápníku. Tady máte takovou tabulku, která je důležitá. Ona to není úplně tabulka, mohl jsem to udělat do tabulky, že jo? No. Špatná. 5% vstřebatelnost vápníku máte ve špenátu, v mangoldu, v červený řepě, protože je tam nejvíc těch antinutričních látek. Takový střední, 20-30%. Mimochodem, víte někdo, kolik má kravský mlíko? Prosím? No to ne. 5-10 ne. Kolik má kravský mlíko? Střebatelnost vápníku z kravského mlíka. Kolik? Tak zkuste ty pro, jestli nevíte. No, je to něco přes těsně na 30%. Střední, takže zhruba 25-30 něco. Fazole, mandle, tahíny, to znamená sezónový semínko, že jo, fíky, pomeranče a tofu, obohacený. A dobrou, to znamená lepší než to kravské mlíko, má kadeřávek, čínský zelí a to, čemu se říká bok choy, což je takový zvláštní zelí, který roste buch ví kde, ale mají ho občas v supermarketech. Mimochodem, suplementy, pokud se rozhodnete pro obohacené potraviny, mlíka různý a tak dál, což v čem jsou suplementy, tak záleží, čím je to obohacený. Pokud tam je kalcium citrát 36%, ostatní 30%, zase o něco méně než kravské mlíko. To znamená, kam byste asi zařadili mák s tou střebatelností? Střední? No, asi ne, no. Jako podle všeho on to nikdo nezměřil, protože jako u máku to nevíme, ale nejspíš by byl tady. Byl by jako v té špatný, protože má hodně šťavelanů a dalších antinutričních látek, bohužel. To znamená, že pokud vám zase někdo bude povídat na nějaký přednášce, že mák je skvělý zdroj vápníku pro vegany a makový mlíko má 20x víc vápníku nebo 1000x nebo kolikrát než kravský mlíko, tak je to prostě blbost. Dal jsem si jednou tu práci, spočítal jsem to. Při nejlepším to je na půlce kravského mlíka, když srovnáte, já nevím, to je jedno vlastně, jaký množství, stejný množství mlíka a makového mlíka. No, povídej. Tak, antinutriční látky se dají, ne úplně odstranit, ale dají se omezit klíčením, namáčením, opakovaným a vylíváním ty vody, proplachováním a tak dále. Jde to. Co dělat? Zařadit více potravin bohatých na vápník a fortifikované potraviny anebo suplementy. Potraviny bohatý na vápník máte vypsané tady v té tabulce, že jo, v tom posledním řádku, respektive případně v tom středním. Dal bych na to fakt důraz té přednášce. Vápník, potenciálně velký problém. Potenciálně velký problém zejména proto, že jeho hladinu
umíme změřit jenom velmi obtížně. Když půjdete na krev, nebudou vám měřit vápník, respektive když budou, tak vám vyjde ta hodnota pořád stejně. Vtip je v tom, že tělo potřebuje mít vápníku v krvi pořád stejně, takže to není tak jednoduché, že vytáhnete krev, dáte si změřit vápník. Protože když vám poklesne hladina vápníku v těle a tělo v krvi a tělo ho potřebuje mít pořád stejně, tak udělá co? Tak, vezme ho z kostí. Jenomže, abyste přišli na to, že vám ho bere z kostí, to znamená, že se vám budou víc dělat zlomeniny, tak už je zatraceně pozdě na to, abyste s tím něco dělali. To už je takový bod, ze kterého není návratu. Potřebujete to zjistit dřív, jenomže dřív to nezjistíte, protože metody měření vápníku jsou za prvý drahý, za prvý obtížný a nepřesný. Měří se hustota kostí a tak dále. Takže zrovna u toho vápníku se fakt vyplatí si na to dávat pozor, protože pokud byste zjistili, že to je špatně, tak už to je hodně špatně. Jod. V rostlinných zdrojích víceméně pouze v mořských řasách. Ten, kdo by se rozhodl, že bude spolíhat na sůl s jodem, tak dělá špatně. Páč by musel solit jako blázen a stejně by to bylo dost. A víte, že solení už z předešlého slajdu není dobře. Co dělat? Jíst mořský řasy, i když ten obsah jodu tam je takovej nejistý, protože je to rostlina, ale dejme tomu zařazovat mořský řasy. A nebo pít Vincentku. Vincentka má hodně jodu, stačí množství, což zhruba velký panák. Pokud je to na vás moc, nechcete každý den dávat panák, tak si to můžete zředit, dáte si to prostě do takový ty lahve, ze který pijete, nalijete tam, v podstatě to ani neucítíte, ono má nějakou specifickou chuť a budete mít dostatek jodu. Potřeba říct, že jod není problém specificky rostlinní stravy, je to problém vlastně obecně v našich zeměpisných šířkách, protože jediný zdroj jodu jsou mořské ryby a když se podíváte na svý okolí, který třeba jí maso, jak často jí mořské ryby, tak zjistíte, že to je jenom za rok. Takže on to je problém vlastně každýho. Další typická věc. Riboflavin. No, o tomhle už moc neuslyšíte. Každý vám potuče o hlavu bílkoviny, když bude trošičku zběhlej, tak vám řekne omega-3 masní kyseliny, že jo, EPA a DHA, riboflavin neboli vitamin B2, o tom už tolik neuslyšíte. Problém s ním je, že v rostlinných potravinách je ho minimum. Tady máte doporučenou denní dávku, která se liší podle toho, kdo ji doporučuje, ale dejme tomu 1,3, 1,5 mg. A tady máte takový typický porce rostlinného jídla a kolik riboflavinu obsahuje. A vidíte, že to je nic moc. No, vidíte, že to je nic moc, že to je 26 a tak dále, 200 gramů špenátu, to je tak maximální porce, co sníte, ono to je 6%, jo, a tak dále. Houby jsou na tom docela dobře, ale pořád jako je to bída. Je potřeba se na to fakt zasoustředit, zvýšit příjem potravin bohatých na riboflavin, anebo suplementovat. U toho riboflavínu tam uvidíte nějaký symptomy, bolesti hlavy a tak dále, takže ono vás to navede, ale zbytečně se dostat do té fáze. Selen. Věc, o který se docela mluví. Problém se selénem je jeden jediný. Obsah v té potravině závisí na obsahu selenu v půdě. V Evropě žádný selen v půdě už není. Protože průmyslový hospodaření, protože kyselý deště. Takže je úplně jedno, jestli váš děda má nějakou farmu, kde po desetiletí nebo po staletí hospodaří prostě jenom rodina, nepoužívá se tam žádný průmyslový hnojiva, tak nic, prší všude stejně. A prostě v Evropě, v evropských ořeších selen není, protože ho není kde brát. Takže jsme na neštěstí závislí na ořeších nebo potravinách, které vyrostou v zemích, kde je selenu dostatek, což je hlavně Jižní Amerika. Takže dobrým zdrojem jsou ty paraořechy. Stačí dva paraořechy denně, ale to je jedna z výjimek, kdy já se snažím držet víceméně lokálních potravin, ale tady to je fakt problém, protože záleží, jak říkám, kde to vyrostlo. Tady máte ještě napsaný, proč je selen důležitý. Většina z vás slyšela, že veganství velice prospívá kardiovaskulárnímu systému. Když vám bude chybět selen, tak jdete v opačném trendu. Spolíhat na to, že se to vyruší, je blbý. Takže prostě dodávejte selen. Vitamin D. Co je vlastně takový primární zdroj pro člověka vitaminu D? OK, sluneční záření, dopadají UV paprsky na kůži, začne se vyrábět vitamin D. Co je to v potravinové podobě?
A teďka nebudeme se bavit o rostlinní stravě, protože tam ty zdroje máme omezený, ale obecně, co to je? Kde vzít vitamin D v potravě? Aha. Jo, je to tak. Ryby typicky, nejme tomu vejce a tak dále. Naše těla jsou zkonstruované na to, aby si vyráběli vitamin D pobytem na slunci, kde bychom logicky se měli vyskytovat. Jenomže civilizace nás donesla do bodu, kdy většina z nás žije v podstatě vevnitř. Že? Máme nad sebou střechu, tam bydlíme, ráno sedneme do auta, nebo do tramvaje, nebo do autobusu, to je jedno. Takže zase máte střechu, jedete do práce, tam jste v kanceláři. Sice na vás svítí, ale přes sklo, takže to je na nic, protože to zachytí to UV záření. A večer, když vyjdete pět a jdete se psem, tak v 5 hodin už je to sluníčko tak nízko, že vitamin D se nesyntetizuje. Takže máme problém. Dvojitý problém máme v zimě. Protože díky civilizaci jsme se jako lidstvo ocitli tam, kde nemáme co dělat, což je tady ta zeměpisná šířka, případně ještě severnějc. V zimním období, někdy od října do nějakého třeba dubna, do konce dubna, je slunce tak nízko, že dopadá pod takovým úhlem, že si lidský tělo neumí syntetizovat vitamin D. To znamená, že je ze zásob. Vitamin D je rozpustný v tucích, nebo respektive on to není ani úplně tak vitamin, ale to je jedno, to teďka není důležitý. Důležitý je, že ty zásoby vydrží pár měsíců, ale typicky v lednu už jsou ty zásoby, obzvláště u veganů, který právě nemají ty dodatečný diet zdroje z potravy, tak nízký, že jsou daleko pod hladinou toho, co bychom potřebovali. A my jsme věděli, že vitamin D je důležitý. Třeba pro střebávání vápníku a pro další věci samozřejmě taky. Takže, co s tím? V zimě suplementovat nebo a v létě chodit hodně na sluníčko. Ty změny můžou být malý. Prostě namísto toho, abyste šli s kolegama do kantýny, tak si připravíte oběd do krabičky a pojedete si ho sníst do parku. Těch 10-15 minut, než ho sníte, pokud budete mít krátký triko, tak bohatě stačí na to, abyste si udělali dostatek vitamínu D. Ale je na to prostě potřeba takhle myslet a netrávit celý den vevnitř. V zimě typicky nezbyde nic jiného než suplementace. Buď to tím, že si koupíte opravdu suplement, anebo, tady někdo říkal, vzdělaný, jeden zdroj rostlinné vitamínu D v potravě existuje, jsou to houby. Má to jedno, ale ty houby musely buď vyrůst a ještě lépe být usušený na slunci. Nekoupíte komerčně houby sušený na slunci. To na trhu není. Vždycky říkám odpočítání do vylepšení. Jo, dobrý. Doufám, že to tam nebude něčemu vadit. Jako něčemu, co byste tam viděli. Jo, to je super. Tak já začnu mluvit hodně rychle. Musíte si to oddělat? Já nevím. Třeba někdo z organizátorů si to pak všimne a bude to udělat. Zpátky k tomu. Můžete si ten suplement, respektive tu potravinovou podobu připravit sami tím, že prostě budete chodit na houby a budete je sušit na slunci. Když je obrátíte kloboukama dolů, je to úplně pecka, je to fakt nabitý vitaminem D, vydrží tam celou zimu a stačí vám zhruba 100 gramů hub na týden. To znamená, jednou za týden si šáhnete do té sklinky, kam jste si to nasušili, uděláte si nějakou houbovou polívku nebo bramboračko, nebo do čeho se dávají sušený houby a budete mít dostatek vitaminu D. Znova upozorňuji, musí to být sušený na slunci, nekoupíte to nikde a většina lidí i houby suší sušičce, potřebují na slunce. Takže možná takovej nápad na veganský startup. Sušte houby na slunci a pak je prodávejte tady po vegan festech. Vitamin B12. Tak, o tom se mluví a mluvit bude jako nesčetněkrát, takže prostě pár vět k tomu. Vitamin B12 není v dostatečně spolehlivý a velký míře v žádný potravině rostlinného původu. Není v tempehu, není v morských řasách, dokonce není ani v chlorele a spirulíně. Není v pivu, v kvasnicích, prostě není nikde. Takže nám nezbyde nic jiného než suplementace. Tabletka má nějakým sprejem, injekcí pro fajnšmekry, to je jedno. Ale potřebujete ho suplementovat. Pokud nechcete, je možnost nechat si pravidelně hladinu B12 měřit.
když vám jde v pohodě, nepotřebujete suplementovat. Fór je totiž v tom, že to je fakt hodně divný vitamín, protože ho potřebujeme velice málo oproti jiným, fakt jenom mikrogramy. A on dokáže v těle vytrvat 3 roky, 5 let, 8 let, třeba i 10, než se vám sníží natolik, že budete potřebovat tu suplementaci. Takže i to je cesta. Jak to? Jak je to možný? To je asi teda jako rostlinná strava úplně nesmysl, když jsme závislí na tabletkách, že jo? No, tak jo. Jsme zase u té civilizace. To není nedostatek rostlinní stravy jako takový, je to nedostatek, jakým způsobem žijeme. Za prvý, všechnu zeleninu, kterou si kupujete v obchodech, tak je pečlivě omytá, většinou i ozářená, aby nehněla, aby dlouho vydržela. Voda je dezinfikovaná, kterou pijete z vodovodu. Dřív to tak samozřejmě nebylo. B12 vytvářejí potraviny, které žijou v tlustém střevě a které žijou v půdě. Potraviny jsem řekl, bakterie. Bakterie, které jsou v tlustém střevě a v půdě, pardon. A odtamtud se tradičně přirozeně dostávala do těla, protože když si vzpomenete na takový ten idylický obrázek Hankova, tak přišla babička, vytáhla mrkev ze záhonu, otřela to o zástěru, nachroupej si. Tak jste chroupali, že jo, občas jste vypili kamínek. A tak, jakým způsobem jste dostali B12. Protože je v půdě, prší, steče to, dostane se to do vody, dostane se to do studny, pijete vodu, dostáváte do sebe B12. Když žijete v paneláku, pijete vodu ozářenou, chemicky vyčištěnou a zeleninu z supermarketu, tak logicky se vám tam B12 nemá jak dostat. Takže proto suplementace je to vlastně problém zase moderní civilizace, ne rostlinní stravy jako takový. Tuky. Důležitá věc. Omega-3 mastné kyseliny. Existuje ve třech formách, ale EPA, DHA. V rostlinné podobě se s jednou výjimkou vyskytuje jenom ta ALA. Tělo si umí ty dvě druhé formy EPA a DHA vyrobit. Nutně je potřebuje. Potřebuje je hlavně pro vývoj mozku, ale i pro spoustu dalších procesů v těle. Vyrábí to dvoustupňovou konverzí. To znamená, nejdřív z ALA vyrobí EPA, z EPA vyrobí DHA. Problém, který je často otloukán v rostlinní stravě o hlavu, vlastně v podstatě správně, je, že sem je ta efektivita zhruba 3-4%. Zajímavý je, že u dlouholetých veganů bylo zjištěné, že ta efektivita se zhruba zdvojnásobí. Takže to je nějakých třeba 6-7%. Což už je zajímavý pro ty počty, protože zase potřebujeme vlastně denně velice málo. A tu konverzi ovlivňují tři věci. Samozřejmě logicky příjem ALA, kolik přijmete, je to logický. Nízký příjem omega-6, takže nepoužívat oleje a potraviny bohatý na omega-6, což je zejména slunečnicový olej a sojový boby, syrový, nebo syrový, jako holý. A poměr LA, to znamená omega-6, a těch omega-3 by měl být malej, optimálně 4:1. Já i když na tu stravu hodně dbám a i když se snažím, tak jsem se v životě nedostal na méně než 9:1. Ale akademický prostředí říká 4:1. Tady máte vypsané zdroje a zase, co s tím? Jednoduché řešení, denně si dejte lžičku lněnýho nebo konopního semínka nebo dva kusy vlašského ořechu a omezit omega-3, což znamená hlavně vyškrtnout slunečnicový olej a sojový boby. Ty jsi na mě přišel zamávat, že mám končit? Já už jsem na konci. Velká pětka. Zase pětka, pátý pravidlo zavírá to, co by mělo být společný pro všechny lidi, nejenom pro vegany, ale ať se stravují jakkoliv, probiotika, prebiotika. Budete asi vědět, že my jako lidi vlastně netrávíme nic. Za nás tráví ten proces trávení, dělají bakterie, které žijou v našich střevech. Kdyby jsme si nějakým způsobem dokázali vydezinfikovat střeva, tak prostě umřeme, protože nestrávíme nic. Ty bakterie je potřeba vyživovat. To jsou ty prebiotika, což je hlavně co? Vláknina. Vlákniny je v rostlinní stravě dostatek. To není problém. Probiotika, to znamená vlastně potraviny, které obsahují ty bakterie, které se nám pak můžou v žaludku rozmnožit. A to jsou typicky kvašené potraviny. Kysaný zelí, kvašáky a tak dále a tak dále. Takže velká pětka, shrnu. Dostatečný kalorický příjem, pestrá strava, vitamíny a minerály, mluvil jsem o konkrétních věcech, tuky, mluvil jsem o EPA a DHA, probiotika, prebiotika. Poslední věc, za 2 minuty jsem hotovej.
doplňky. Tady máte, jak to může vypadat v extrémním případě, že jo? V nějakém e-shopu pro vegany tohle všechno byste si měli koupit a brát, abyste byli v pohodě. Pak si připadáte jak důchodce, jak moje babička, jak má takový ten šuplíček, že si to vždycky otevře, tam má prostě 6 prášků. Je to samozřejmě blbost. Tady, co si myslím, jak by to mohlo vypadat? Co byste měli v každém případě brát, pokud jste na veganské stravě? Vitamin B12, nebo si to hlídat. Vitamin D, pokud fakt nejste extremisti, netrávíte hodně času na slunci, třeba i v zimě, nejste nějaký otužilci a tak dále. Na zvážení dle konkrétní situace a vašeho jídelníčku je vápník, EPA a DHA, zejména třeba to fakt doporučuju těhotným ženám, protože je to důležitý pro vývoj plodu mozku. A jod, ale ten jod to může být třeba ta Vincentka, nebo ty morský řasy. A zbytečnosti. Protein, na který se zeptá každý, když se řeknou suplementy, a všechno ostatní. Samozřejmě, pokud nejste nějakým způsobem vrcholoví sportovci nebo siloví sportovci a tak dále, ale tahle přednáška míří na prostě běžného člověka, který jde maximálně 2-3x za týden na nějaký trénink. Tak, a to je konec. Pokud jste to ještě neudělali, tak si můžete stáhnout ten e-book na veganka.cz, je tam přímo na první stránce odkaz, kde je vlastně shrnutý to, co jsem říkal, v nějaký srozumitelný, schroupatelný podobě. Dáte to za jeden večer, za pár hodin, všechno, co potřebujete o veganství vědět. Moje sociální sítě a odkazy, a na dotazy asi čas není. Není. Takže mě můžete odchytit, já tady ještě 10-15 minut budu, než mi pojede, co? Jasně. Nebudu tam dodávat to, jak to v těch černých baronech je, ale za hodinu mi jede vlak. Takže díky za pozornost a to je všechno. Přijďte, dneska je sobota, že jo? Zítra. Jo, přijďte zítra.